Druhý! Chci se zapřít, nenadskakovat! Pojď! Ty to! Ty Rudo! Jsem skvělý! Pojďte, pojďte! Prostě tam důrazně, dej tam sílu, dej tam jen dobře. Dobře, už. Pojď, Miki, záda. Yeah. Pojď, Miki, pojď. No, jo. A bylo zase, jo. Pojď. Běž, ale! Chce popoběhnout, kluci! Pojď! Zase blázni, zase blázni! Neblázněte, pojďte! Thank you.
Taipeia. É strasznie. To jest strasznie. Chodź! Chodź, bojujem! Mamy, pójdę! Chodź! Chodź, Aydem! Blížněte, oni jsou kilometr vodní. Pojď! Dopředu, hrajte kluci, jedem! Pojď! Miki, jedem! Bránu! Tak pojďte, Rudí, pojďte, pojďte! Vy to. Tak, krásně, skutila. Tak je to jednoduchý. Ura, Míša, buď to na svoji, já nevím, kde jste. Dobře, pojď Martins. Ale toho ti knu, že jo? Zase, zase auto. No, ale jo! Teď! Martino, pojď, pojď, aj tvůj.
Dobrý.